Já, ty hrleš, já. Já ty šmuchtle, dělej kurva. Hrleš šmuchtl. Sloup. Jiru víš, že tady máš. Jej znova další, jedem, rychlovku! Rychlovku každý, rychle, hned po sobě, jedem! Usnu to říkají na jednou cíle. Takže tu. Tento třeba, ale tento Další, jeden, Toncek! Toncek, jedem, můžeme šprce, Toncek! A můžeš ho dát. Jeď! Vlastně! Jeď, dávej! Jára je ten komedian. Dělej! Já budu zdravý jak výpadky. No. Dělej. Dělej, jeď, já mám Pořádně dozadu. půlka videa, jedem. Jeď. No já beru pračku a a tohle to nedělám jako. Dozadu, vole! Tak. Ty vole! A teď je zelený lidi, jo? Ještě jeden, vole, já jenom tam teď dva, vole. Ještě jeden, vole. Ty čuráku, vole, co vstali, ne? Ty krávo. A 3 až dozadu. To, vole. To je pořád, vole. Ani očko, nenasaď. Hele, ale ještě půjde, vole. Počalu. To bude děket, ty vole. To třeba teď na to pětko, ty vole, nabíračku. Gečko, vole. Gečko, pojď. Můžete vidět, co to tady máme. U vás to, dělej. U vás to.